что все у нас еще. А там. Ježiš, co to zase kole nějaký klíště.
Kurva. Do prdele! Odbočka, zóna. Krysička. Pojď, krysičko. No, tak počkej, no. Krysko jedna. Šila. Nebo nejseš šmrtej? Nejseš. Teď už seš. Já tam jsem nechal něco. Oui.
Taky zaseklý, kamaráde. No, prčic. Paráda. No hajzlu. Kurva, jak se dostal nahoru. Prdele, co to bylo? Ty máš flintu. Jseš pěkný zlobivec. Ne, tebe ne, ty vole, tebe nechci. No, co to je? Ježiši, tenhle ten šmejt, ty vole. Tebe nemám rád. Povídám, že tě nemám rád. Hmm.
Není kam spěchat. Kurva! Stačí se trefit. A jízdíku. Yay. Welcome. What is it? Very well. Let me. Okay. Shh. Yeah, yeah, yeah. Oh, I guess. Oj, zase odbočka. Co tam dělají ty pitomci? Zase vraždují. Pesku.
появить. Заборгерал. А, постучка. Za ty krysy. Vedle. Ty vole, to jsi zase ty, pače satej. Prdele, tak pojď. Hlavně ne všichni najednou, jo? Vždycky po jednom kreténi. Čmuchaj. Do prdele. Ne. Ty nebudeš, ten do mě zabije. Tak jo, pomlátím je zbytek. To jsou z mršiny. Hej, krysy. No pojď sem.
Kaç? Proběhnout skrz sloup nebo co? Hajzle. Jo, jedné dveře, vyjde asi. A, pastička. Nebo ne? Myslím, že jo. Už jste tady dva. Šťákovec. Lav. Lexus.
Tô lembrando aqui. Ty vedete zase len ten mogol počesatý. Na strupe nic, nic. Dobrý. Tak jo, zkusím tě trefit, třeba se trefím. A pojď. Do hajzlu. Ja. Paráda. Do prdele, šmejde. Což je ještě jedna odbočka před bosem. Proč ne? A teď jsem si dal jednoduchý. Hadu. Co se tady bere? Pěkný je hnusák. Oj. Aj zle. Kurňa, tady se maká. Pauza. Ej, hajzle jeden. Ty vole. Šmejde. Pauza. To je asi spižírna. Na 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 na
Bu nasılmışlar? Bu ne pası çiçek? Sastın paçası da kırdım. Človek vedel, že sa po každý trafí. Ty vole, sa netrafí. Určite. No ako poď. Napadlo si nemám. Mám. 4. Jau, ty vole. Co děláš? Jako co to dělám? Hej, pesi. Hej, čeče. Co střílka, jo? Tak chceš. Rád, že mi to tam nedotřelo, ty vole. Pistola na hodinu. Ty vole, já nemám náboje. Nevadí. Pojď, pojďme na kudli. Pojď na kudlu. Ty můžeš kousat, jestli to stihneš. Tam bude. Ale kudličkář. A pojď. Pojď, pojď, pojď za mnou. Tady. Pojď, pojď, pojď.
띠우라! 괜찮으세요? 노노노노노노노 에이 게이머 이거라 uši, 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 není horší. No, dobře, ty. Ještě. Dobrý. Always. Pojď, pojď. Jo, taky takhle. Tohle to je nefér. Mrtvej kloboučníku. Já to na co jsem přišel. Laj, laj, laj. Maka. No, tady seš. Tak, jste všichni na jedný hromadě. Nic vám nebude stýskat. Tam. Tyhle ty čmoudíky. Čmoudíky jedové. Thank you.
だと思う。スルシーっていうかまだあれ。はぁ、ダッドウォッチ。Что он без был потиху? Крысички. Пать, пать крысичка, пать. Ва, пать и крыса баба. Rovnou do nosu. Nebo do toho velkýho zubu. Zasvět si. Ty po mně šisuješ. Dvakrát se někou usnu. Až zlikuje den. No to jsi držka. Pojď. Paráda, už mám 9 náborů. Cože? Jo. Otevřít. To zamotává. To nevadí, ono se to zase rozmotá. Šmík! Zalez zpátky. Hajzle. Tam někdo je, zde vezmu. To prdele. No, tady je víc. To nevadí. Aspoň bude víc mrtvou. No, hele, to je nějaká pokladnice. Ty vole, to je zase ten krytem pačestý. Tak pojď. Zkusím tě zase trefit. Ty vole, ty to máš říct. Trefil. No netrefím se prostě. Teď. Hajzle. Hajsel. Zostaj sám. Jo. Dobře. Jej. To se taky hodí. Jo. Tady nic.
Jeden se válí, stávej. A lehni. Takovou malé truhličky. Nakonec. Co je? No, tak mu to dál nevede. Tak to zase tak zamotaný není. Můžu jít zpátky. Senka. Viděl jsem dobře truhličku. Komolučka. Z druhé strany otvírací. Plastička na blbečky. Aspoň jednou bych se mohl trefit na poprvý. Pojď. Ale tam nebo tady.
This will do it better than chewing. Là, sarebbe non ce l'ho io. Ne, ne, to není zastřelen. Do prdele. Je to on. No, jsem, a už to tady ty vole vystříš. Tak ty se budeš ještě teleportovat. Seš. Ty vole, dětku. Kurva, jak to, že se vždycky trefíš, dětku smradlavej? Už vyhadlo. Vole. Tak to ne. Kubličky ke mně. Ale co to děláš, ty vole? To nemůžeš. Thank you.
May you find your worth in the waking world. Říkaj, jak já se dostanu. Já se dostanu tam, co jsem byl. Prdele. Ty vole, prostě nevím. Možná. Čekaj, kde to bylo, kde to bylo, kde to bylo? Tady, tady. Takže se s ní dotknul. Páchám te. Tak to je skvělý. Jsem přesně nechtěl. Nevadí. Tady. To je polednice. Ty vole, polednice, co děláš? Ne, pusť. Always. Paráda.
Hey, kamdaş. Ty vole. Tak to ne tohle. Tohle teda ne. Tak to je správně. Hošku, hošku. Máš štěstí, že jsi se netrefil, ty vole. Cíle link. Co? Tady byl ten... A jsou jeden. Tady jsou ty moje zbytky. Tak, kde seš? Ty vole, co děláš? To je ti skoro neumírám nic. Ty vole, lednice. Prdele, že jsem ho nezabil. Tohle. Nic nezdá tohle. Dobrič. Až to hraju vlastně po druhý. Už je to těžší. Tak pojď, tady musím taky zkoušet na tohle. Doufám, že to je ta správná cesta. Tak pojď, vem si mě. Vem si mě.
Have mercy on the poor bastard. Jestli to nebude ono, tak já už nevím. Ty vole, jsem, kde to jsem. Vím, kde jsem, no, ale... To... jsem zrovna nechtěl. Živit bylo v těch dveřích. Asi jo. Ne, tak se nemyslím. Se objevím zase tam, ty vole. Ne. Špatná cesta. Odsaď rychle pryč. Ty vole. Kudy má jsem tam les? Ty vole, kde to bylo? Ne. Počkat. Normálně zapomněl, kudy se tam chodí. Já si vzpomenu.
Tak to byla ta druhá ruka. To jedna. Ta velká svině byla ještě v tom. A toto nebyla určitě. Tahle bába tady ještě chodí. Oh, this is that if you fuckers is not. A já musím tě. Záš. Jak ještě seš, jo? Pojď, vem si mě. Curse the fiends, their children too. And their children forever true. Yes. That's it. Okay. Thrilling. Wait, am I going to turn on? Jseš přítel? Asi ne. Vole. Jseš ale kokos. Tak to bylo těsný. Další ty vole. Další vole. Jo, ty budeš ještě střílet.
No, dobrý, stačí, jo. Tak to já budu taky střílet. No, tak co, jaký to je? Asi je tamhle. Ulala, jsem nechtěl. Něco tady běží, běží to po mně nebo ne? Ty vole, už to lítá. Dejte mu do držky. Škoda, jsou dva. Jsi nebyl mezi sebou nebo ne? Ne, mezi sebou ne. Jo, jen tady pomírlete. Já si pochytám její dušičky. Můj moc, co to je? Paráda. Díky. A teď co? To škrtátko zapalovací, to bude horší. Už se mě nebojíte?
No tak pojď. Tě zkusím umlátit. Pojď. Česný to dva. Super. Tak se mi to líbí. Co to je? Dobře. To jsem se lek. Zpráva. O tom to nám jde. No, tam nic je, ale... Nic to asi nějak z vrchu. A někdo se připojuje. Zamutěle. Sezivý. Hej, Kejmo. Co se objevilo? Počkej, teď ještě, jestli to je přítel. Jo, je to modrý, je to Kejmoš. Pojď. Počkej, někde ta pinda zvoní na to. Nazdára. Tyhle, co to máš za klacek? Svině, ty vole.
prdele, zpátky. To je hajzl. Hajzl, hajzlovská srabe. Jak chceš. Tyve, ten má takovou kliku. To je fakt skvělý. No, tak paráda. 100 000 v hajzlu. Ty vole. Co říkáš na to, Dua? Nic, viď. To je dobře. Jsou tady znovu zastanty? Nebo ne, Jo, nebo ne, Myslím, že asi jo. Co tady proběhnou, uvidíme. Co? Jo. Tak to tam poflákej za mě. Za skoba. Jen tak dál, hoši. Pojď si pro mě. Do prdele se tobě nestih doběhnout, kamaráde. Jak to děláš? To nemůžeš takhle furt cílet za sebou.
jenom já. Ještě nemáš hotový. Jo, tady tudy půjdu. Šukuje? Jo. Nevíčka, tady budou ty psy. No pojď. Tamhle je jeden. A jeden ještě od někud přijde, ale od... Jo, ten přijde tady odseč. Určitě. Jednoduchý. Čekaj, na co tady tohle? To nic není, aha. Ne. A já už nemám. Nemám. Ne, nemám. Tak to je špatný. Já zmlátím tu velkou věc. Do prdela. Hop! Se mě nebojíš? To je chyba.
Vidím dobře, že už to není ten veliký. Ten veliký věc. Jo, samý nový hadry. Ale ne moc dobrý. Veliká věc. Proběhnou. A? Ale někdo se spokojil. Výborně. Pinda zvonilka. Ne. Tak jo. Tady je. Mrška jedna. Sakra, co si tady sám počnu? Jo! Ty vole! Dobrý, jo. Paráda. Díky. Ty vole. 10 000 zajzlo. Ještě na takovým blbým místě. Tak jo, ne? Ale už nedochází ten? Nic je.
Ne. Vole, ocas. Ty vole, risknu. Moc risknu na to, že se mi tam válí 200 tisíc. Čo to můžu kurva přijít? Co ty za mnou? Jdeš za mnou nebo nejdeš? Jsi šel za mnou? Počkám. Až vlastně to se vybije. Je ten druhý, no tamhle. Jsi už tady jednou byl. Sakra, už asi tady někdo je. Nikoho volat nebudeš. Jen mršina jedna.
Ej, jde na hanku. Nevím, kudy má jít, no. Tak jsem si tady vzal. Co to je? Nevím, co to je, ale je toho hrozně moc. Thank you.
hunter with your sanity, aren't you? Well, this is the hunt. You've seen them. This is what they say. Unless... Oh yes, you sense as if there's such an... But beware, especially. Beware, especially. Sei tady. Aha. Zkratka. Já si jemu to kamínky na něj házet. Thank you.
400 tisíc. Na. Oh. Dobrý on. To ani nevím, kdo se... Fajne.